Moc vás tady všechny vítám. Máme takové fakt nové prostory, to je ideální pro tu dobu předvánoční. A už je tomu skoro 2 měsíce, co jsme se s manželkou přistěhovali na Vsetín. Tak si to tady moc užíváme. Děkujem za vás, že jste nás tady tak pěkně přijali. A jsme moc rádi, co tady vyvádíte. Takže se těšíme, co budete vyvádět dál. A dneska bude poslední příběh ze série Staré příběhy v nové době. A tento příběh se týká nás všech. A každý den nás může inspirovat a můžeme se nad ním udivovat, co všechno z něj můžeme čerpat. A tak určitě možná přemýšlíte o tom, co udělat se svým časem. Díky. Já to vůbec neznám, tohle město, takže nějak nahoru dolů, jo? Nebo jak tady? Jo, tím svítím a... Jo, dobrý. OK. Tak jo. A... Takže do čeho investovat svůj čas? Co udělat prvního? Čemu dát prioritu? S kým se setkat? Komu zatelefonovat? Komu možná nabídnout pomoc? Jaké udělat rozhodnutí? Každý den děláme spoustu rozhodnutí. A co naopak nedělat? Můžeme se klást otázku i, na koho máme vliv v našem okolí. Jestli někoho vedeme, nebo vede nás. A otázkou je taky, jak ho vedem. A s tím vším souvisí dnešní příběh Nehemiáše. A Nehemiáš je královský číšník perského krále v Susách, což je území dnešního Iránu. A je to stejné město, ve kterém se stala královnou Ester. A je to opravdu v té době mezinárodní město, prostě mezinárodního významu. A Nehemiáš tam má docela pohodlí, prostě chodí nalívat královi víno, docela v klidu si tam žije. Ale přijdou tam krajané za ním, a on se ptá, jak se daří v Jeruzalémě, co se tam děje. A oni mu řeknou, že prostě lidé žijí v nouzi, hradby jsou zbořeny a že celé město je v troskách. A tak je Nehemiáš zavalen lítostí, modlí se, postí se. A to po dobu 4 měsíců, než si král všimne, že je nějaký smutný, tak se ho ptá, co se ti stalo, proč jsi tak smutný? A on mu vypráví to, co se mu děje, co zažívá. A král se ho ptá, oč žádáš? A on říká, vyšli mě do Jeruzaléma obnovit hradby, abych je znovu vystavil. A král souhlasí. A Nehemiáš se ještě k tomu vyžádá všechny ochranné dopisy pro místodržitele, materiál na stavbu domu, brán, hradeb. A král s ním dokonce pošle vojsko a jezdce, aby ho ochraňovali přes to území, než může dojít do Jeruzaléma. Takže mu na ně opravdu záleží a vyšle ho. Nehemiáš po 3 měsících cesty doráží do Jeruzaléma, dorazí tam a hnedka zjišťuje tajně stav hradeb, jak to vypadá, shromažďuje lidi a rozděluje do stavebních čet, možná nějakých oddílů a okamžitě začínají stavět, nečekají. A můžeme říct, že opravdu tam se píše, lid je srdcem při práci. Že ta stavba, ty obnovy hradeb jsou jejich srdeční záležitostí. A stojí to hodně sil a námahy. No, ale samozřejmě objevují se nějaké vnitřní a vnější konflikty při těch stavbách. Jak mezi lidmi uvnitř toho společenství, tak z řad nepřátel, opozice, protože nechtějí, aby Jeruzalém byl obnoven. A nicméně přes všechny ty ohrožení, které tam
zažívají, tak je pod boží ochranou Jeruzalém vystaven, a to za 52 dní. A před ním se o to jeho krajané pokoušeli 50 let. Tak to je docela dobré, že 52 dní, to úžasné. Poté lidé oslavují, čtou si z božího zákona, modlí se, radují se ze společenství, z obnoveného Jeruzaléma a prožívají takové duchovní naplnění, takovou plnost, radost. Prostě se jim daří. A tady vidíme, že Nehemiáš je velmi schopný vedoucí, manažer, organizátor, ale zároveň člověk, který plně důvěřuje Bohu a s ním překonává všechny překážky. Využívá svých obdarování, rozumu, riskuje a plně slouží, je v tom nasazení. Obětuje se to pro to boží povolání, který dostal, a nebojí se toho. A není to úplně obvyklé, v našich myslích máme někdy spojeno, že manažer je někdo více technický, více praktický, organizační, možná materiální, ale nevnímáme manažera jako duchovního člověka. Ale a máme tendenci to rozlišovat, oddělovat, ale v Nehemiáši vidíme, že on má propojení manažerských schopností, vůdcovských schopností a té boží podřízenosti a zároveň nasazení sloužit Bohu a lidem. Je to úžasný příklad pro nás, když vedeme ať už firmy, nebo pracujeme na nějakém místě, kde vedeme další lidi, anebo i doma vedeme rodinu, nebo máme vliv ve škole na studenty, naše spolužáky. Všude je dobrý, když ty věci jsou propojeny, jak naše praktické znalosti, tak i to, že žijeme s Bohem, to, že Pán Bůh nám pomáhá v těch věcech procházet tím životem. A možná máte některý pocit, že nejste vedoucí. Já jsem to měl mnohokrát a stále s tím boju. Říkám si, já jsem Čech, já nejsem vedoucí. A co to znamená někoho vést? Znamená to, jak to možná můžeme vidět někde kolem sebe, že někteří politici sedí ve správní radě a berou za to peníze, nebo založíme nějakou fiktivní firmu, vyhráme výběrové řízení a na veškerou práci si dojednáme subdodavatele. Tak docela dobrý vedoucí, že jo? Docela mu to jako šlape, přináší mu to zisky a... Ale tohle není to, co znamená vést. To je možná v naší společnosti trošku pokroucené, ale opravdu k čemu nás povolává Pán Bůh je, že vést znamená riskovat a sloužit, jít z kůží na trh. Tak se ptám, vedeme někoho? Přemýšlíme o tom, jestli někoho vedeme vůbec. Máme vliv na naše okolí? Já si myslím, že určitě. Možná není otázkou, zda vedeme, ale jak vedeme. Co při tom prožíváme, jak reagujeme, jak zvládáme ty situace, jak se rozhodujeme. A opravdu, ať si to uvědomujeme nebo ne, tak každý z nás nějakým způsobem vede. Jako rodina vedeme naše děti. A musíme se rozhodovat, co uděláme, když nás neposlouchají. Jak to zvládneme. Jestli budeme riskovat, že povedem nějakým způsobem. Jako muž vedu svou ženu. Co udělám pro to, abych jí pomohl se rozvíjet. Abych jí vytvářel zázemí, ochranu, bezpečí. Jako žena mám vliv na další ženy, holky. Co udělám, když vidím, že se vzdalují od Boha?
zasáhnu, řeknu něco, jdu nějakým způsobem vstříc, měnuju tomu čas. Jako student mám vliv na svoje spolužáky, přátele. Mám možnost si udělat tahák a mít lepší známku. Budu riskovat neúspěch. Horší známku. Půjdu ale prostě z kůží na trh, protože Pán Bůh chce, abych nedělal věci zkratkou, abych si z věci nezjednodušoval. A takže opravdu vést znamená riskovat a sloužit. A když se podíváme na ten příběh Nehemiáše, tak on opravdu musel vykročit z pohodlí, z toho bezpečí, z toho komfortu, který tam zažíval. Vykročit do té nejistoty a do toho ohrožení. Vykročil prostě do neznáma. Do něčeho, co nikdy nedělal. Nikdy předtím nestavil hradby. Možná stavil nějaký domek svůj, tam nebo nevím, ale stavby asi nikdy neobnovoval. Hradby. A opravdu vést znamená riskovat a sloužit. Riskovat ten neúspěch, riskovat odmítnutí. Odvahu vykročit, nebát se konfrontovat, když vidím nedobré věci. A právě teď možná trochu riskuju, když tady stojím, že se mi třeba podlomí kolena. A že možná to, co tady říkám, vůbec k vám jako nepromlouvá. Ale já za stolik neriskuju. Nehemiáš riskoval mnohem víc. Nehemiáš riskoval svůj život. A v páté kapitole Nehemiáš řešil konflikty právě uvnitř společenství. A podívejme se na to, jak zasáhl. Prostí lidé, a zvláště ženy tehdy, velmi naříkali na své židovské bratry. Jedni říkali, máme tolik synů a dcer, že za ně pořizujeme obilí, abychom měli co jíst a přežili. Jiní říkali, musíme svá pole, vinice i domy dávat do zástavy, abychom v tom hladu pořídili obilí. Další říkali, musíme si půjčovat peníze na královskou daň z našich polí a vinic. Nejsme snad stejní jako naši bratři? Nejsou naše děti jako jejich děti? Vždyť budeme muset prodat své syny a dcery do otroctví. Některé z našich dcer už jsou v porobě a my jsme bezmocní. Vždyť naše pole a vinice už nám nepatří. Když jsem uslyšel jejich křik a jejich slova, velmi mě to rozněvalo. Rozhodl jsem se, že to knížatům a hodnostářům vytknu. Vy všichni odíráte své bratry. Řekl jsem jim a svolal kvůli nim veřejné shromáždění. Tam jsem jim řekl, kdykoliv jsme mohli, vykoupili jsme své židovské bratry, kteří se museli prodat pohanům, a vy jim teď své bratry prodáváte, aby je zase prodali nám. Na to zmlkli a neměli co říct. I já se svými bratry a mládenci jsem jim půjčil peníze a obilí. Nehemiáš jim půjčoval, vykupoval je. Nechceme už toho odírání. Nechme už toho odírání. Vraťme jim ještě dnes jejich pole, vinice, olivy a domy a také úrok z peněz, z obilí, vína i oleje, za který jim půjčujeme. Půjčujete. Oni řekli, všechno vrátíme. Už od nich nebudeme nic požadovat. Uděláme, jak říkáš. Svolal jsem tedy kněze a zavázal knížata i hodnostáře přísahou, že se tak zachovají. Pak jsem vytřásl ze svých kapes, ze svého pláště a prohlásil, každý, kdo nedrží své slovo, ať ho Bůh takhle vytřepe z jeho domu i z jeho vlastnictví. A tak to, ať zůstane vytřesen a prázdný. Celé shromáždění na to odpovědělo. Amen, souhlasíme. A chválili Hospodina. Lid se pak zachoval podle toho slova. A bál se Nehemiáš vyřešit situaci? Ne, nebál. Šel do konfliktu. Řekl židovským boháčům, to, co děláte, není správné. Takhle se to prostě nedělá. K čemu vás Pán Bůh jako povolal, k čemu vás stvořil?
Oni to uznali a napravili svoje důsledky. Nehemiáš jim šel příkladem. Měl soucit s lidmi, viděl, že to není správné. Vykupoval, investoval do toho vlastní prostředky. Vykupoval svoje židovské bratry ze zadluženosti, půjčoval jim peníze. Staral se o lidi. A pro spravedlnost neváhal nasadit krk. Být vedoucí znamená jít někdy pro boží spravedlnost do konfliktu. Nevyhledávat konflikty, ale když je rozpoznám, s vírou do nich vkročit. Udělat ten krok víry. Kde ve svém životě riskuji? Co z toho mám, když riskuji pro boží věci? A to je právě ten bod. Jestliže s odvahou děláme kroky víry, s odvahou a s boží důvěrou vstupujeme do domých věcí, tak pak rosteme. Je to pro naše dobro, pro náš růst, pro to, abychom mohli dělat věci, které bychom si vůbec nepomysleli, že je někdy budeme moc schopni dělat. A riskovat může znamenat přestěhovat se do jiného města. Možná změnit práci. Nebo naopak překonat překážky v práci, s kterýma dlouho bojuji. Vidět to novýma očima, novýma příležitostma. A pokud uvidím nějaké nové příležitosti, tak se nebát do nich vkročit. Prostě to zkusit. Samozřejmě musíme s rozvahou to zkoumat, ale nebát se vykročit do dobré věci. Možná riskuji, když dám prvních 10% z příjmu na církev. Riskuji, že ke konci měsíce mi nevyjdou peníze. Ale ono to nějak vždycky dojde. Ono to vždycky nějak dopadne. A důvěřujeme v tom Bohu, že on nás povede, on nás zajistí. A možná riskuji, když jdu sloužit dětem, že mě to stojí čas, přípravu. Možná budu unaven. Riskuji, když svědčím svým kolegům o Kristu, že mě nepochopí, že mě odmítnou. Možná riskuji dál, že ztratím svoje přátelství, když mu povím, že v životě dělá pěknou blbost. Ale možná ho ztratím i v případě, když mu neřeknu, že dělá pěknou blbost. Když mu řeknu, jo, dobrý, v pohodě, tak jako není to úplně v pohodě, ale dobrý, no. A my jsme povoláni k tomu, aby jsme řekli ty věci tak, jak se mají. A Nehemiáš se nebál riskovat a jít příkladem služebníka. A to ilustruje další text. Celých těch 12 let ode dne, kdy jsem byl jmenován místodržícím v Judsku, od 20. do 32. roku krále Artaxerxe, jsem se svými bratry nepobíral místodržitelské dávky. Všichni místodržící přede mnou přitom od lidu vymáhali denní dávky, 40 šekelů stříbra na jídlo a víno, také jejich mládenci lid utiskovali a já jsem ale z úcty k Bohu nic takového nedělal. Osobně jsem pomáhal s opravou hradeb. Neskupovali jsme pozemky. Naopak, všichni mý muži se zapojili do díla. U mého stolu se dávalo 150 židovských hodnostářů a k tomu všichni návštěvníci z okolních národů. Každý den se na můj účet podával jeden bík, 6 vybraných ovcí a množství drůbeže. Každých 10 dní se podávala hojnost veškerého vína. Přesto jsem ale nepožadoval místodržitelské dávky, protože lid tížili jiné povinnosti. A tak pamatuj na mě, Bože můj, v dobrém. Pamatuj na vše, co jsem pro tento lid vykonal. A tady vidíme, že Nehemiáš měl srdce služebníka, že Nehemiáš se nedělal nároky na svoji mzdu, obětoval se pro boží dílo. Viděl, že lid tíží jiné povinnosti. Že by to nebylo moudré zatěžovat ten lid dalšíma dávkama. A šel sám stavět hradby. Vedl a sloužil lidem. Finančně o to hodně stálo. Staral se o lidi, měl s nimi soucit. A proč to dělal?
Byl v tom poslušný, věrný Bohu. Bůh byl pro něj nejvyšší autoritou. Nehemiáš byl oddaný a věrný služebník. A tady znovu vidíme, že vést znamená riskovat a sloužit. Ale kde mohu sloužit? Mám vůbec čas sloužit? Jako rodina můžeme pozvat sousedy na oběd. Pokud vidím, že někdo ze spolužáků chce pomoct s nějakým předmětem, který mi jde, je to dobrá příležitost mu pomoci. Nebo je skvělá myšlenka uspořádat vánoční jarmark. To je prostě služba tady tomu městu. A mnoho vás se do toho zapojilo, což je skvělé. A určitě to není zadarmo, je to spoustu práce. A možná by bylo jednodušší to nedělat. Ale já věřím, že to stojí za to, že to má cenu. Ale zase znova se ptám, a co z toho mám, když sloužím? A já říkám, přináší nám to někdy radost, přináší nám to někdy nadšení. Vidíme, že lidé kolem nás rostou právě skrze službu, skrze to, že obětují něco ze svého času, peněz, života, ze svého soukromí. Lidé překonávají osobní překážky právě skrze službu. Poznávají více Boha a poznávají sami sebe. Představte si, že by Nehemiáš na boží povolání jít obnovovat hradby do Jeruzaléma řekl Bohu: nejdu, mám se tady dobře u krále, mám tu pohodlí, kam bych tak daleko chodil. Tady prostě je to fajn, bezpečný, já nikam nejdu. Ale on říká, jo, jdu poslušně a věrně, jdu za tebou, Pane Bože. A důvěřuji ti, že ty mě povedeš, že já na to nemám, ale ty na to máš. A Nehemiáš riskoval vše, riskoval svůj život. Každý den sloužil ke slávě a chvále Božího díla. Toho Božího království, který mělo teprve přijít. Příběh o Nehemiáši je součástí toho největšího příběhu. Příběhu o Ježíši, který žil na této zemi jako člověk, vedl a sloužil svým příkladem. Jako člověk bez viny se obětoval za všechny lidi tohoto světa. Pro každého, kdo uvěří, že ho poslal Bůh jako Božího syna a vzkřísil ho z mrtvých, že překonal smrt, dokonal to, co Pán Bůh připravil, dokonale. A nám nabízí osobní vztah s Ježíšem. Pán Bůh nám ho nabízí. Říká, skrze něj máte plné odpuštění našich provinění. Našich provinění, co jsme udělali v minulosti, v současnosti i v budoucnosti. Všechno padlo na jeho hlavu. A tento vztah je Boží dar. My pro něj nemůžeme vůbec nic udělat. Můžeme ho jenom přijmout nebo odmítnout. Už nic víc. A dnes je tomu už skoro 6 let, co jsem pracoval v jedné křesťanské firmě a vedl jsem tam úsek malou obchodu s obchody a restauracemi a procházel jsem takovým tréninkem. Říkali jsme tomu manažerská akademie. A tam nás vedli takový externí koučové, moc dobrý, výborný. A já jsem z toho byl nadšený. A tehdy jsem o křesťanství vůbec nic nevěděl. Vůbec jsem netušil, která by je. A zabýval jsem se zdravým životním stylem, zabýval jsem se tím, jak být úspěšný, jak být nezávislý, jak se prosadit. Ale právě toho jednoho kouče jsem děsně obdivoval, protože on mi dával takový příklad obrovského služebníka. On neváhal do nás investovat čas, motivovat nás, pomáhat nám najít řešení. Věnoval nám opravdu mnoho času a energie.
A já jsem viděl, že on má úspěšnou firmu, zvládá život, má spokojenou rodinu. A tak jsem si říkal, kde na to ten chlap bere sílu? Tak zdravě asi moc nejí. A kde na to bere sílu? A když jsme takhle v tom kruhu mezi chlapama tam se bavili a hodně jsme se hádali o tom, jak naše křesťanské hodnoty vyjadřujeme navenek, tak on nás rázně zarazil a říkal, že pro něj v životě je nejdůležitější, že je křesťanem a že je synem Božím. A v tu chvíli mě to nějak prostě cvaklo a říkal jsem si, rozsvítilo se mi v hlavě, říkal jsem si, aha, a tak to je ten zdroj jeho života, to, že on je synem Božím. Ale samozřejmě jsem nevěděl, jak se stát synem Božím vůbec. A tak jsem začal hledat, že jsem studovat knížky, Nový zákon, Bibli. Zkoumal jsem, jestli tomu můžu věřit, jestli to není nějaká vymyšlená věc. A setkával jsem se s křesťany, s přáteli. A u nich jsem na jejich životě viděl, že oni právě skrze osobní vztah s Ježíšem jsou proměňováni. Zevnitř jejich život je proměňován. A to bylo nesmírně lákavý. A tak jsem po nějakých dalším čase udělal to rozhodnutí, že jsem přijal Ježíše do svého života jako svého pána a zachránce. A Pán Bůh mě obdařil pokojem, takovým vnitřním pokojem, který jsem předtím nikdy neznal. A ta moje cesta ke křesťanství začala právě tím, že jsem viděl vedoucího, který riskuje, obětuje se a slouží. A tak možná výzva na vás, na nás, na všechny. Učme se vést, učme se sloužit. Je to součást našeho života. Zároveň však nemůžeme vést druhé nikdy tam, kde sami nejsme. Kam jsme sami nedošli. A já jsem moc rád, že letos mohlo jet 15 lidí z Majáku právě na Global Leadership Summit, kde byly výborné přednášky od vedoucích z oblasti politiky, církve, biznesu. A je to zdroj velké inspirace vidět, jak přemýšlejí vůdci nebo vedoucí. Možná v americké kultuře, ale vždycky si můžeme z toho vzít něco sami. I pro naši Českou republiku. A jejím motem právě na tom Global Leadership Summitu bylo veď tam, kde jsi. Že nezáleží na tom, kde jsi, ale na každém místě v životě, kde stojíš, můžeš vést. A zároveň i nechat se vést, protože vždycky budou lidi, kteří nás nějakým způsobem posunou, pomůžou jít kousek dál. A zakončil bych takovým příběhem, protože mám rád historii a je to pro mě vždy velká inspirace. Právě hnutí Moravských bratrů, našich krajanů, našich předků, který v 17. století, přelom 16. a 17. století, žili tady na Moravě a byli pronásledováni pro svoji víru. Trpěli, byli zavíráni a oni dostali nějakou možnost, viděli, že je nějaké místo v Ochranově, kde hrabě Zinzendorf jim poskytne v podstatě jenom pozemek, bez ničeho. A oni vykročili, udělali ten odvážný krok víry, opustili zemi, kterou milovali, proto aby mohli svobodně žít v Boží pravdě, aby budovali to Boží společenství. A tak, Pane Ježíši, děkuji ti za to, co ty jsi udělal pro nás, za to, že ty jsi zemřel pro každého člověka na této zemi a dáváš mu příležitost, aby tebe mohl poznat, aby v tebe mohl uvěřit, aby tobě mohl předat to břemeno té
té tíhy, těch našich provinění, který si sebou nesem za celý život a který se i stanou v budoucnu, který nejsme dokonalí a jsme hříšní a nějakým způsobem zažíváme to, že opravdu ty jsi dokonalý, že ty jsi ta cesta, která nás může osvobodit, která nás může naplnit pravdou, naplnit svobodou, nadějí. A děkuji ti moc za ten příklad, jak ty jsi, Pane Ježíši, sloužil na této zemi, jak jsi vedl, jak jsi se stal služebníkem všech, abys mohl zachránit také všechny, kteří právě v tebe věří, které uznají, že ty jsi ten Boží syn, který zemřel za nás. A tak prosím i za moudrost, aby si nás tak vedl každý den, aby si nás tak posunoval v oblastech, kde stojíme, kousíček k tobě, aby si nás učil, jak vést svoje rodiny, jak vést spolužáky, možná přátelé, jak se nebát vykročit s odvahou, jít za tebou to a poslouchat, co ty nám říkáš a být v tom poslušný a věrný. A děkuji ti za to, že můžeme teďka svobodně být tady na tomto místě a tebe chválit a tebe oslovovat. Amen.